Vítám vás u nejnovějšího vydání pražského tématu, které se tentokrát zaměřilo na zdravotnictví v hlavním městě. Dobrý den. Praha chce vybudovat vlastní metropolitní nemocnici. Na rozdíl od jiných krajů totiž vlastní zdravotnické zařízení nemá. V minulosti se jako o metropolitní nemocnici hovořilo například o Bulovce. Nyní se mluví o Thomayerově nemocnici. Thomayerova nemocnice, mezi Pražany známá také jako Krčská, se na území dnešní Prahy 4 nachází od roku 1928. Název nese po zakladateli české lékařské vědy profesorovi Josefu Thomayerovi. Toto zdravotnické zařízení patří mezi ta největší v České republice. A nejen to, Pyšnice může také statutem národní kulturní památky. Thomayerova nemocnice má zhruba 40 různých oddělení, je tady 800 lůžek, všechna oddělení jsou na velmi dobré úrovni. Pokud bych měl zmínit přece jenom nějaké oddělení, určitě by to bylo naše pneumologická klinika, byla by to taky klinika dětské chirurgie, traumatologie. My jsme tady byli moc spokojení, protože jsem si zlomil o prázdninách ruku, byli jsme tady ošetření, všichni se o nás vzorně starali, bylo to všechno bez problémů. Chodím na chemoterapie, chodím na odběry krve, chodím prostě možná ještě po nazořování, takže zatím se chovají slušně a doufám, že to dopadne dobře. Já už jsem chodím hodně dlouho, tudíž teda si myslím, že jsem si vybrala dobře. Já se tady léčím už rok a půl onkologicky a musím říct, že přístup všech doktorů a sestřiček je opravdu špičkový. Nemocnici v Krči spravuje Ministerstvo zdravotnictví. V budoucnu by to ale mohlo být jinak. Právě Thomayerova nemocnice je totiž podle vedení Prahy jedním z adeptů na to stát se metropolitní nemocnicí. Praha je vlastně jediný kraj v celé České republice, která nemá svoji metropolitní nemocnice. Na území Prahy je vlastně 6 největších nemocnic a ani jedna nepatří magistrátu, všechny jsou státní. A já si myslím, že je čas, ono už tady ty koncepce byly, aby Praha vlastně v budoucnu se možná právě, ale samozřejmě musí to být v souladu se zájmy ministerstva zdravotnictví, aby jsme se opravdu touto myšlenkou, že by nějakou koncepční strategii strategicky zabývali, aby i Praha, si myslím, tu metropolitní nemocnici měla. Například Thomayerova nemocnice by byla vhodná, ale samozřejmě kterákoliv jiná. Zatím jde ale pouze o hudbu budoucnosti. Je to například téma pro příští volební období, abychom se touto otázkou vážně zabývali, protože musí vzniknout posudky a různé další věci. A samozřejmě musí být taky apetit ministerstva k této věci. Objevují se ale i kritici tohoto nápadu. Podle nich by metropolitní nemocnice znamenala zátěž pro rozpočet hlavního města. Zda si nakonec ministerstvo zdravotnictví ponechá ve správě všechny zdravotnická zařízení, či jedno z nich po domluvě převede na Prahu, tak stále není jasné. O mnoho jasněji je už ale nyní o osudu nemocnice na Františku. Tu chtěla Praha 1 pronajmout soukromé firmě. To se ale nelíbilo některým politikům a občanům. Bylo vidět vlastně veřejné mínění, že není tomu příliš nakloněno, protože, a já neříkám, že by to tak dopadlo, ale vlastně jako plíživá privatizace se to jevilo občanům, tak jsme řekli, že dáme pod křídla magistrátu tuto nemocnici, aby vlastně jsme, řekl bych, uklidnili veřejnost a věděli, že teda, že se jim ta péče dostane. Nemocnice na Františku ale v budoucnosti funkci metropolitní nemocnice plnit nebude, a to především kvůli své rozloze. Nemocnice na Františku je nemocnice menšího typu, to znamená, že ta nemůže mít ambici státi se metropolitní nemocnicí, ale zajišťuje některé specifické potřeby, jak pro tu spádovou oblast Prahy 1, Praha 7 a dalších částí. Pražský magistrát vydá jen v letošním roce za nemocnici na Františku 50 milionů korun. V budoucnu by to ale mohlo být mnohem méně. Vedení magistrátu totiž ve spolupráci se Všeobecnou zdravotní pojišťovnou hledá nový koncept nemocnice, který by zajistil, že bude zdravotní zařízení finančně soběstačné. Praha sice vlastní nemocnice nemá, i tak se ale stará o kvalitu zdravotnictví na svém území. Vedení magistrátu letos přispělo balíčkem v hodnotě 40 milionů korun. Za tyto peníze si tak nemocnice mohly pořídit moderní přístrojové vybavení. Pražské nemocnice ošetří denně stovky pacientů. Aby tato zařízení mohla poskytovat kvalitní péči, potřebují i finanční podporu na zkvalitnění nemocničního zázemí. Thomayerova nemocnice patří mezi ty, které získaly od pražského magistrátu peníze, díky kterým může nabídnout lepší komfort. V poslední době magistrát přispěl například na lůžka, pomohl nám vybavit taky pohotovost, kam chodí zhruba 100 občanů denně, a to jak na zubařskou pohotovost, tak na obyčejnou, tak pro děti a mládež.
Tato nemocnice se může pochlubit i novým endoskopickým centrem, které pomáhá zhruba tisícovce pacientů ročně, ale i speciálním zevním fixátorem zlomenin kostí. Potom také zakoupil z daru magistrátu se zakoupil takový speciální zevní fixátor pro dětské zlomeniny, který dokáže protahovat kosti, což je velmi unikátní věc. Hlavní město přispělo pražským nemocnicím finančním balíčkem ve výši 40 milionů korun. Přestože to není jeho povinnost, chce v této aktivitě dále pokračovat a rozpočet do budoucna navýšit. Tak určitě, co se týká dotačního balíčku, tak bych ho rád navyšoval. Myslím si, že rozpočet Prahy to umožňuje a vzhledem k tomu, jak je velká poptávka, vidíme vlastně pozitivní ohlasy. Finančním balíčkem byla podpořena i lékařská pohotovostní služba. V současné době tak může pracovat s moderním diagnostickým zařízením. Aby vlastně se hned zjistilo, jestli viróza nebo bakteriální onemocnění. Takže to všechno už dneska pohotovosti mají a tak ta diagnostika probíhá daleko lépe. Podle radního Radka Lacka těmito aktivitami ambice magistrátu nekončí. Hlavní město plánuje od roku 2019 převzít do své správy nemocnici na Františku. Financování zdravotnictví ale není pouze o nemocnicích. Hlavní město v tomto ohledu nezapomíná ani na pražskou záchrannou službu, která Pražanům pomáhá už 160 let. Ta hospodaří se zhruba 450 miliony korun ročně. Ochránit je, co jest ochrany hodno, zachránit je v každém druhu nebezpečí, jak životy lidské, tak i majetek spoluobčanů dobrovolně, neohroženě a nezjištně. Tak znělo heslo Pražského dobrovolného sboru ochranného, který vznikl v roce 1857. Prvních 36 jeho členů položilo základy dnešní zdravotnické záchranné služby hlavního města Prahy. Ta letos slaví 161 let od svého založení a je tak nejstarší organizací svého druhu v Evropě. Pražané v tomto segmentu jsou opravdu v dobrých rukou. Pražská záchranka zasahuje vynikajících dojezdových časů někde kolem 8 minut. Víme, že za zákona je to 20 minut, takže Praha opravdu a Pražané můžou být v klidu, co se týká přednemocniční péče. A samozřejmě kvalita něco stojí, proto když se ptáte na strategii, tak my jsme se rozhodli, že výrazně finančně posílíme zdravotní záchrannou službu a to jednak proto, abychom samozřejmě navýšili mzdové prostředky, protože práce je velmi náročná a zodpovědná. Někteří zaměstnanci Pražské záchranné služby si tak přijdou až o 10% navíc. Nová koncepce navíc počítá i s větším počtem základen na okrajích Prahy. Navýšíme počet výjezdových základen, většinou společně s hasiči, tak aby ten integrovaný záchranný systém naplnil svoji roli a to znamená, aby i posádky žili a pracovali společně. Navýšíme počet výjezdových skupin, přijímáme nové zaměstnance, to je téma, které řešíme taktéž už třetí rok, protože záchrannou službu jsme převzali poddimenzovanou. Podle ředitele záchranky Petra Koloucha se pražská organizace v současné době už s podstavem zaměstnanců nepotýká. Najít vhodné zdravotníky ale prý není jednoduché. Jde totiž o velmi náročnou profesi, která vyžaduje plnou koncentraci a ne každý ji zvládne. A jak by tedy měl ideální kandidát na práci u pražské záchranné služby vypadat? Měl by se umět rozhodnout, měl by být vzdělaný, měl by být zdravotník obecného ražení, to znamená, tady nevíte nikdy, s čím se potkáte. Jaké to je být zdravotníkem, si na jeden den vyzkoušel i pražský radní pro zdravotnictví Radek Lacko. Vše začalo v 6 hodin ráno ve výjezdové základně v Braníku v Praze 4. Samozřejmě trému mám, že je to něco novýho, už jsem jako jednou stážista jezdil a vím, že to není žádný met, takže doufujeme, že ty výjezdy budou všechny v pořádku, dobře dopadnou. Ani ne za hodinu od začátku služby záchranáři vyjíždějí k prvnímu případu do ostrého provozu. Tím pro něj ale náročný den nekončí. Čeká ho ještě noční směna se členy dispečingu operačního centra, považovaného za srdce záchranné služby. Záchranná služba Praha, dobrý den. Dispečeři i zdravotníci mají v současné době hodně přesčasových hodin. A i to by se mělo podle vedení města změnit. V plánu je totiž navýšení zaměstnanců. A nejen to, ve vozovém parku Pražské záchranné služby se objeví i nové sanitky. My už jsme 10 automobilů v minulém roce nakoupili. Výběrové řízení není úplně jednoduché, většinou trvá zhruba necelý rok, tak aby na konci toho období doputovala výsledná vítězná výběrová zakázka. A letos čekáme na 30 nových vozů. Vozový park Pražské záchranné služby se musí obměňovat průběžně, a to především pro velké vytížení aut. Jen pro představu, sanitky v Praze za jeden rok najezdí neuvěřitelných 2,5 milionu kilometrů.
Dnešní pražské téma končí, nové vydání pro vás ale už připravujeme. Věnovat se budeme grantové politice, tak se určitě dívejte. Brzy na viděnou.